je fungování hrobu, vlastně ty ruky, jak jdou proti sobě, pořád jsou rovnováze a pořád jsou vyvážené. Další věc je vlastně ta kolíbka vlastně s těma lopatkama vlastně proknutí, natažení vlastně těch lopatek dozadu. Další věc, ten pátý bod, který je práce. Okay, I'm going to show you some drills that are not in the handout because I just learned them at the American Baseball Coaches Convention. Ukážu vám teďka několik drillů, které nejsou v tom manuálu, které jste dostali, protože jsem se to naučil před 14 dny na americké klinice. This is called back shaping drills. Jmenují se vlastně zpětné formování, jako formování dozadu. A vlastně význam toho celého je, že vlastně my se snažíme vlastně formovat do toho odzadu, kam ho chceme dostat. Back shaping means we want to find the ideal release point. Co je vlastně to zpětné formování? My se snažíme najít ten ideální bod vypuštění míče. And that may be different for each pitcher. A možná je jiný pro každého nahravovače. Okay? Then we go from that point and back in links to help him learn how to get to this point. To, co děláme, je, že máme to místo, odkud chceme vypustit ten míč a zpětně ho posuneme vlastně dozadu, pořád vlastně v souvislosti s tím místem toho vypuštění. To znamená, že my začneme od toho vypuštění a posuneme se zpátky vlastně v tom čase a hledáme vlastně ty souvislosti, které nám pomáhají vlastně udělat ten správný bod toho vypuštění. One personal break. Oh, tell Helen to go to the hotel room 15 Sal's there. Hotel? And Sally's waiting for her. Okay, excellent. Okay, I still teach tradition. Start here, go here, and finish here. That's tradition. Pořád učíme to tradiční, pořád učíme vlastně to, co jsme dělali, vlastně začínáme tady na kročení, natažení a vypuštění. But back shaping is a little different. I think you should teach both ways. A to, co vlastně to zpětné formování je něco jiného a myslím si, že ten proces učení je důležité kombinovat. Okay, first I got this young pitcher, just mám tady takového mladého šikovného nahrazovače. We have to find his personal tempo or speed. První věc, kterou musíme je najít jeho vlastní tempo, jeho rychlost, jakou váže, jakou bude nahrazovat. The thing about back shaping drills, it allows the pitcher to learn his own personal style. Čemu pomáhá takovéto zpětné formování je najít jeho vlastní styl, jeho vlastní nahrazovací styl. Now, you can have a partner playing catch, you have two people working at the same time, or you can have them throw into the net. Můžeme mít dva lidi, kteří si kážou, dva lidi se kterými pracují najednou a můžeme mít tady jedno další udázat do sítě. I'm going to have him cross behind and throw into the net, and each time he hits the ball, he's going to try to go faster and faster and faster until he loses these traits we just talked about. On chce, aby dělal vlastně pokaždé, když vezme ten míč, aby zrychloval ten pohyb. To znamená, že chceme prostě, aby vzal míč a pokaždé vlastně, když vezme ten míč, aby to provedl rychleji, aby to udělal rychleji, než to předtím. Pohyb rychlejší. Zase, hlava zůstává rovná, ten celkový postoj prostě je zafixovaný, takže ještě může jít.
you may want to just do this on flat ground. He's a great athlete, so I know I keep starting with the balance. Když to začnete dělat, tak možná by bylo vhodnější, abyste to začínali dělat na rovné zemi, abyste to dělali na rovné zemi, ale Káďa je vynikající atlet a sportovec, takže vím, že to zvládne. He's going to start about into this ideal release point, and then he will simply arm back and throw. Postaví se do postavení, kde by vypouštěl míč, a to, co udělá, že se vlastně natáhne, vlastně udělá se takovou natažení. Jenom udělá jenom první věc, jenom pohne předou, jenom předou, vytočí, úplně vlastně do vytočená věž, uděláš vlastně to vytočení a udělá pohyby jenom loktem. That's hard. Je to těžké. No shoulder, just Bez pohybu ramen. Jenom loktem. okay. That is the first link backwards. Toto je první krok zpět. To je ten první krok zpět, o kterém jsme mluvili. The second link, as the shoulders are square, second link is 45 degrees. A druhý krok je 45 stupňů. Druhý krok je natočit se o 45 stupňů. Natočit ramena o 45 stupňů. Balance, core strength. So 45. 45 stupňů natočení ramena. That's 90. 90. You always start at ideal release point, and you do a little backward arch of your back. And then Zase najdeme si to ideální místo, který prostě vyhovuje tomu hráči, a to, co uděláme, vrátíme ho, posuneme ty ramena na 45 stupňů a hodíme ji. okay, thinking about how we talked about this being a dynamic motion, what is he doing wrong? Zkuste popřemýšlet o tom, co dělá špatně v souvislosti vlastně s takovým dynamickým pohybem. Co je tady jiného oproti tomu, co jsme říkali na ten dynamický pohyb. Anybody? Někdo? Yeah, he's here, then he stops. Now he's learning the drill. To, co je vlastně, že se zastavuje. Děláme ale cvičení. But once he learns, okay, now it's going to be this motion, speed. To, co ale bude vlastně celý ten proces, je to, že teď se učíme, kam se má dostat. Že se má zastavit v okamžiku, když se to naučí, už to bude plynulé, už to bude vlastně jenom dozadu a hodně. Now, they will try to do too much. He was doing two links there. Don't know what one link is. Hodně často se vám stane, že v tomto kroku budou se natávat hodně dozadu. Znamená to jednu věc, že dělají vlastně 2 kroky zpátky. My potřebujeme v této fázi, aby udělali jenom těch 45 stupňů, jenom ten jeden krok. So the first one was just arm. Takže ještě jednou. První krok, který byla jenom paženou předloktí. To byl první krok. Druhý krok je natažení ramen na 45 stupňů. The mistake you will find is to cheat, they'll bring it in here and throw it. It's got to stay out here where it comes from. Pozor, někteří můžou dělat to, že ten pohyb toho předloktí budou dělat tak, že budou vlastně dávat paží k kuku, nebo vlastně tu kuku. Pozor na to. Second link, 45 degrees. Druhý krok, 45 stupňů. Let the back arch a little bit when you do that. Nechte vlastně pořád zavřené. Okay, third link, he's going to go 90 degrees from the shoulder. He's out here, but now we're going to do a little circle. That little circle. Lead with the elbow, 90 degrees and throw. Dalším krokem bude 90 stupňů znamená, a všimněte si, že už tady chceme kruhový pohyb té ruky, že už tam je kruhový pohyb, že už tam děláme nějaký vlastně kruhový pohyb, který se nahnujeme. Okay, I'm going to have you do it one more time the way he's doing it. You need to tell me what you need to teach at this stage. What is he doing wrong? Ještě jednou podívejte se, co dělá Cháďa, a zkuste mi říct vy, na čem musíme pracovat. Anybody see anything of those we talked about?
circle. Takže ještě jednou. Předlobtí 45 stupňů a celé vlastně natažení, nebo vlastně těch 90 stupňů. Now, core strength is why he's on this balance board. Core strength. Síla vlastně, síla boku a vlastně celého toho spodku těla je postavená vlastně na rovnováze. Okay. Now, remember the little drill I finished with? Rock, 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 and throw. Pamatujete, co jsem dělal včera vlastně pevné hodí. To je to, co s tím jsem včera končil. Adding a little more each time, going back. Ještě několikrát to udělám. No, I don't care if you're on the board. That's too tired. But you got to get strike. Už musíte být natažení, jo? Jak předtím nebyl natočený, ty nohy jsou zafixované, je to vlastně natažení, pevné, hodí. Okay. Any questions so far? Jump in. Kdykoliv vstupujte do toho, ptejte se, ale máte někdy nějaké dotazy, okamžitě nebo se ptejte, na co přijdete. Určitě ramena mají skôr hore alebo dozadu. About the shoulders and about the elbows, it should go up or back. They have to go up and back. Měli být nahoru a dolů. You don't have to get above the shoulders. Neměli by se ty lokty dostat nad ramena, jo? Neměli byste jít příliš na to. We've done very little coaching. He's finding his own way. But you're correct, and he isn't loading the scapula here. But equal and opposite, we need to correct that. Udělali jsme jenom trošičku jsme ho upravovali, trošičku jsme mu pomáhali a našel ten správný rytmus. Má to úplně dobrý postoj, takže jsme ho museli příliš upravovat. Okay. The next one we're going to start the same way, and he's going to cross his arms, cross and throw. Dalším krokem, který v tomto posunu bude, že skříží ruce a hodí. Now, I haven't told him how to take his arm back, Neřekl jsem mu vůbec nic o tom, jak má dostat ruku dozadu. but if he doesn't get equal and opposite and the scapula load, then I'll tell him, you got to get equal and opposite, you got to get scapula, and he'll find his own way. To, co ale vlastně chceme, aby zůstal pevný, aby ten pevný zůstal pevný postoj, aby se vlastně nepohnul a on už si potom najde tu správnou cestu, protože bude pracovat vlastně v rovnováze, ty ruce jdou proti sobě, budou v rovnováze a pokud bude pevné tělo, najde ten správný směr, jak se má nahoru. Next, he'll pump high and just lift and throw. Dalším krokem je zvedne a hodí. No, you're out of strike position all the time. Ty nohy jsou pořád zafixované, nedělá se vůbec nic s nohama. Nohy stojí pořád na. Now you start finding out what is his natural arm path. Teďka začíná nacházet tu přirozenou dráhu ruky. Is he more comfortable with this or this? A teď se začíná formovat to a začíná se tělo uvědomovat, co je pro něho přirozenější. Tento pohyb, nebo je to tento pohyb. Vlastně jsou ty dva cíky za sebou, aby vlastně on si našel to, co je pro něho přirozenější. Which one you like best? Okay. Co máš rád míň, nebo co se ti míň líbí? He likes this best because he has the traditional nice on-the-wing arm. Omlouvám se, co se mu líbí víc, byl to tento pohyb, protože musel vlastně tady s tím tento tradiční pohyb vlastně vzal. If he tends to go behind his back, Pokud bych to dělal zadělal, I like this one best. a pravděpodobně, jak jsem mu víc líbil vlastně tento cvik s rukama nahoru. Now, because he's such a fine athlete, he can do both. A protože on je natolik dobrý, tak zvládne oba dva. He's going to pump and take his arm behind the throw, his forces. Takže ukážeme vám to, že vlastně se natáhne nahoru a půjde to dozadu. Now, as a coach, when I see, he says, I like this one. What I have to start looking for
jestli pracuje ta přední část v rovnováze, nebo je vlastně v rovnováze ve vyváženosti s tou hlásící rukou. Okay, now watch. He's going to go cross and watch the front arm. Teďka bude s křížením a podívejme se na přední ruku. Perfect. Now he's going to lift the picture that goes behind his back. Watch the front arm where it goes. Teďka udělá zase toho na vaše tady za ruce. See that? Všimli jste si toho rozdílu, co dělá ta přední ruka, že vždycky fungovala vlastně do opozitu. That felt good when you did that. Yes. But he gets to the side, not me. Ale to rozhodnutí nakonec udělal ten hráč, neudělal jsem to já jako trenér. I apologize. I've been deciding for your pictures for 13 years. Now they get to decide. Omlouvám se, protože 13 let jsem rozhodoval já o tom, co vaši natazovači mají dělat. Teď budou se rozhodovat o tom. And your job just got easy. A to znamená pro vás jednu věc, bude docela pro vás jednodušší. You'll reach more pictures now. A získáte a dostanete daleko víc natazovačů. Okay. Now, tough part. Okay? You cross behind. Cross behind. Go flat ground first. A ne, ten první krok je ten krok zatím je na holé zemi a potom to vylezeš na Start here. Na druhé Cross behind, step on it. We're gonna go slow. můžeme pomalu. On dirt, this won't slow snow. Pokud budete mít právě vlastně, ale pokud budete mít rýmu, tak vám to nebude takovou za jak tady. This is advanced. With most of your pictures, just do it on flat ground, not on the balance board. Dělejte to na rovné zemi, stačí to na rovné zemi. Okay? Any questions on this back link and early bounce? Jakékoliv dotazy tady k tomu zpětnému pro linkování nebo zpětný vlastně hledání těch zpětných souvislostí dělat? Kdy tohle se to? They got to learn how to throw their way starting now. And a lot of coaches use these as their warm-up drills. Dotaz byl vlastně, kdy to dělal v roce, kdy ten cvik máme zasažený v roce, kdykoliv vypotřebujeme správnou techniku, spoustu trenérů, tak ten cvik používá pro rozhazování a pro vlastně zahřívání. Okay. You also can do this with playing ball. Drill one. Remember drill one? Pamatujete cvik číslo 1? Find your perfect release point. Now you come back. Najdi se místo, kde chceš vypustit balón. Yes, yes. Ty balony mají různou váhu. Put some strain in there. You can use overload on this. Cítíte, že vlastně, že to používáte jinak než ty balony, které normálně a cítíte, že to celé je přetíženo. Okay? Drill two with the weighted ball. Cvik číslo 2 s těžkýma balónama. They'll cheat on this. Don't let them cheat because they'll try to get more turn. Dávejte pozor, aby vlastně nepodváděli, aby vlastně zase konkuruje trochu nepředávali, když se předávat musí. Question for you. After doing this drill with weighted ball, don't you start feeling like you got more confidence in the partial parts that have to wind up in the body? The last two were real good. This two is good. Not here. I feel better. I feel like I can control my body more. Otázkou bylo, jak se cítí, jak je s tím pohodlný, jestli vlastně cítí nějaký posun a odpovědí bylo,
těžší balón, může mu dát na trošičku spadnout. But that's what we want. Eventually, if you stay with it, you'll get better. Vždycky se i u toho nejvyšší balónu, i když mu tam padne tady, tak dostane se do toho, aby se lepší. Just have on weight balls to target about 15 feet away. A když budeme využívat tady ty těžký balóny, tak jako 15 do vás. I'm going to have him do the crossover drill with this. Yeah. Now, no, not your feature arms, I'm sorry. Arm school. Not this. With weighted balls, do not add so much weight that they change their technique. Nedělejte příliš cviků s tady s těma těžšíma balónama, protože můžu změnit jejich techniku. Nenechte je vlastně provádět dlouho. Good job. Okay. Any questions on this? Dotazy? One coach talked about how he set up stations and he had a lot of equipment. And he'd have like a 7-ounce ball there, 14-ounce there, 21, and a regular one down here. And when he had like 3 balls, Jedno z cvičení, které dělá, je, že si uděláte tady vlastně, že postavíte 3-4 balóny, vždycky tady té váhy a uděláte 4 skupinky. and go 3 times. 3krát tento cvik, 3 times. 3krát tento cvik, postupně se zvyšuje zátěž. Another pitcher follow me, he goes 3. They pick him up and back to 3. Další nahrazovačky samozřejmě za mnou, takže se vlastně hážou 4 na jedno, That's a regular ball. až se dostanou k tomu jedno malý míči. When you come back, you go second one. A okamžiku, kdy udělají dobře to kolo, tak to opakuji ještě jednou zase druhý cvičení, to znamená, že napřed dělají všichni jeden cvik, druhý cvik. And they'll go through all those phases. So about here, here. Prochází všemi těmi fázami, všemi těmi cviky, o kterých tam se bavili, včetně vlastně toho křížení nebo zvedání. How do you know which ones are working hard and which ones are just kind of going through the motion to it? Jak poznáme ti, kteří opravdu na sobě pracují, a kteří to nechají jenom tak volně plavat? Put a radar gun on. Poznáme to, že se jim neuvěří. Pretty soon, Pavel's throwing that 85. Russ got actually throwing 87, I think. And you get competitive with athletes, and you get better because of that. A můžete vlastně postavit tam na radar a měřit si je vlastně i na tomto cviku a tím je vlastně vyzýváte, aby to dělali naplno a aby vlastně se sebou soutěžili. Prosím, u toho těžšího balónu mají se fakt skutečně snažit o to naplno? You can, but we're going through the phase, the back linking first, back shaking drills first. But not a lot. And only like 15 feet, never do it. Ano, jako měli by se snažit, ale zase pozor na to, musíme napřed projekt to zpětný, všechny ty zpětný kroky, až tak to vlastně můžeme přijít vlastně k těmto věce a neuvědomit si, že žážou ukazuje na těch jako nějaký 5 metrů. There's not agreement by coaches on overload and underload theory yet. They're still arguing on who feels wrong one way or the other. Pořád existuje spoustu teorií a prostě různých zastánců, různých vlastně teorií o přetížení, zatížení a přetížení vlastně těch hráčů. Two things I want to mention on 2 other drills that use is long toss. Everybody does long toss. Další vlastně cvičení, který je long toss, všichni ho používáme. The longer the throw, the more you use your legs. Čím dále hážeme, tím více používáme nohy. Some coaches say you never lunge at high angles. Někteří trenéři říkají, nikdy nebudeme házet tam do braku. Other coaches say, I don't care. I want them throwing hard. I don't care if they change their aim. Někteří zase trenéři říkají, je to úplně jedno, jestli budou měnit úhel,
cover off, and so it's underwood, it's lighter, not an outside of the record. A další vlastně ještě to můžete přidat další cvik nebo další stanoviště, kdy zbavíte míč vlastně obalu, zbavíte ho kůže a tím pádem máte ještě lepší balon než ve skutečnosti. Stress, correct technique all the way through here. You got a coach that will just say go do it and Ještě jednou zdůrazňuji, toto je strašně důležité, abyste to kontrolovali, aby tam byla správná technika, nenechávejte je, že je pošlete dělat tento cvik bez dozoru. If I use poor technique, throw the heavy ball faster. What have I gained? V okamžiku, kdy nechám ho házet těžkým balónem, špatnou technikou, co získám. One last drill they call inside load. Inside load drill. Další nebo poslední cvik, který je vlastně vnitřní natažení. This board's a little too steep to do it on, so you can do it on a slope mound. Toto je hodně bachvalé, na čem je to dobré dělat, je malinký výstupek, nějaký malinký ráklí. The reason it's called an inside load. Proč se to jmenuje to vnitřní natažení nebo zatížení? Is I want to load up on the inside of my hip. Je to, že chci zatížit vnitřní část vlastně té strané nohy. Now remember, this is a little different than I taught in the past. We used to balance on top of this foot. Jestli si pamatujete trošičku něco něčího, protože jsem říkal, že vždycky balancujeme vlastně na špičce té nohy. What I teach you now is, as I lift, I take my knee here. A to, co se učíte, je, že dostanu koleno sem. But my weight is inside this foot. My head stays inside towards home, so I go home naturally. Not rushing, but naturally. To, o čem mluví, je následující, že v okamžiku, kdy zvedne koleno a se dostávám dovnitř a zatížím vnitřní stranu palcovou vlastně hranu, takže celé vlastně to tělo je potom směřováno vlastně k té domácí metě. Jo, není to o tom, co bylo dřív, že zvednu tu nohu a v podstatě jste šli nahoru, ale je to zatížím přední nohou, abych mohl nic jiného v té domácí metě. Understood the same thing. If I load up on top of this foot, how am I going to drive? Bálkaři dělají naprosto to stejné. V okamžiku, kdy zatížím tu zadní nohu, jak můžu jít dopředu, jak chci jít dopředu. If I commit too soon, I have no drive left either. Pokud se rozhodnu, že půjdu hodně brzo, tak nemám žádnou sílu. I have to load up inside that back foot, so that To, co je, chci natáhnout a vlastně zatížit vlastně vnitřní část té nohy. Tam, kam směřuje vlastně ten přesun té váhy, je ta vnitřní část té nohy, abych mohl jít dopředu. Okay. Any questions on back shaping? Dotazy, jakékoliv dotazy k tomu spektivnímu formování. Jak často zařazovat long toss a jak velké série, protože narazovači strašně často po i jakékoliv krátké sérii ti řeknou, že už nebolí ruka a tak dále. How many times would the long toss drill or the bigger practices and how many repetition throws they should do? Sezóně a přípravě How many people remember Doug Furman here? Kolik z vás si pamatuje Douga Furmana? Few, yeah. He's pitching coach at San Jose State University. Ti, kteří si ho pamatujete, několik je to nahrazovací trenér, teďka v současné době San Jose State University. I asked him the same question because I had some pitchers that I thought they were going to do it for 2 hours. Ptal jsem se ho na to stejný otázku jsem se ho ptal, protože někteří nahrazovači to dělají třeba 2 hodiny. He says every pitcher's different. He said some of them need to do it longer, some 5, 6 throws at each distance and back in. He says very individual. A je to hodně individuální, někteří opravdu budou házet 2 hodiny, někteří si hodí 5krát a takže musíte stávat zpátky, protože už to nejsou schopní provádět. Je to opravdu individuální. I don't know of any research or anything that says a certain number is. Neznám žádný výsledky, nemám žádné výsledky, které by dokázaly říct, jak moc to má dělat. You gotta get loose, but if a guy's done with long tosses, any guy's arm, you probably get too much.
more traditional drills. Teď je několik tradičních cviků. Shuffle drill. Poskokový cvik. It's tough following Jim Je to těžké být po Jimovi, because he uses some of my drills. protože on použil několik mojich cviků. Now, we talked about one cross behind the throw. Bavili jsme se o tom kroku za tělem. I want him to do it 3 times. Teďka ho to nechám udělat 3krát. Cross behind the throw. 3 times. Yeah. 1, 2, 3, and throw. Now, 2 things that we're looking for here. A 2 věci, na které se chceme dívat, které sledujeme, Maintain posture. aby zůstávalo to tělo stabilní, Stay closed a long time. zůstat dlouho zavřené. And see, now we're teaching him to move the throw, not stand still in the throw. A to, co teďka učíme, všimne si jedné, že to, co učíme, je, aby to byl pohyb při tom házení. Should he throw curveballs here? Mohl by házet to všude tak. Are you going to ask him to throw a curveball in the game? Budeme chtít, aby házet to všude zápase. Then you better throw it here. Tak by to mohlo házení tady. No, jasně. Okay, my point is, we're trying to make this motion natural for all your pitches. A co chceme udělat je, aby vlastně ten pohyb byl přirozený pro všechny naše nahozy. I messed up. I didn't bring a towel. Does anybody have a scarf or something they can borrow? Máte někdo nějakou mikinu, nějakou kašňáru? That's too much. You got this myself. Okay. Remember how we talked last night about we want you throwing out in front? Pamatujete se o tom, že se bavili o tom, že včera večer před tělem. You load here, you go home sideways, but you throw out here. Natáhnete se, jdete směrem dolů a potom hážete. Strike position. I go out. 1, 2, 3, 4, 5. From the track. Tak. Yeah, circle, always good. Now, that's good. You know why? He has a good posture. Víte, bylo to dobré. Víte, proč to bylo dobré? Protože zůstal měl pevný postoj. This time, throw your head out. All right, throw to her. Ještě z jedné věci, hlava a musí ten vzhled stále. Can't hit it. Now do it right again. Good. He's throwing out in front. This time I want you to start turning here instead of out here on the front foot. Točí tady. A chci, aby to zůstal zavřený. I want you to start throwing from here. I don't want you to get here. See? He's throwing between his legs now. A všimněte si jednu věc, teďka nedotáhl, vlastně neměl dotočený boky a jaký byl to výsledek. So posture Takže postoj, leg rotation. a vlastně posun, otočení do a příč. If you're on a mound, go one more footstep. A pokud bude na kopci, tak udělejte ještě jeden krok, těch kroků bylo 5, od toho jeho normálního natažení, to znamená, pokud je na kopci, bude jich 6. Now we have a reverse towel drill also. A máme obrácený vlastně ručníkový cvik. Once you get out to your release point, Dostanete se do toho místa vypuštění pull the towel back. a zatáhněte ručník zpátky. No. Your shoulders have to turn, right? You're going backwards now. Teďka jdete obráceně, takže musíte zatáhnout ramena. No, you don't throw like this. See? You throw here, so you have to come reverse order. You don't bend until the elbow gets even short. Am I holding on? Pozor na to, musí najít ten správný postoj, musí najít opravdu obrácený pohyb, vlastně nahrazovací, to znamená, že vy chcete jít zpátky. Work your shoulders and you Pracuj ramena. Je tam důležité, aby nešla jenom ruka, aby se vlastně pracoval celým tím tělem. But we got to strengthen these muscles because
taking a big blow. Potřebujeme získat sílu vlastně tady těch velkých svalů na zádech a v trupu. Okay? Now, the next one is what we call the get by me drill. A další cvik se jmenuje dostání. Push that thing, will you? Okay. Come up here. We're going to start like this is the rubber. Toto je metální. I want you to just kind of stride out, and I want to see where you are. A když se teďka podívat na tu náklad, na té věci, které tam. Here you go. Back up. Go from the set position. Okay, see that? Okay. He needs to throw without hitting me. Chci, aby hodil bez toho, že se měl to. Now, this makes sure he's got late rotation. I'll move a little further out. Toto nám zajistí to, že vlastně nebudou se ty boky otvírat brzo. Že se ty boky nebudou otvírat brzo, že zůstanou zavřený ještě do poslední chvíle. So he gets me, means he's early rotation. Jo, v okamžiku, když se něj dotkne, znamená to jednoduché, že se ty boky brzo otevřou a tím pádem vlastně dojde vlastně dřívějším otočení, že tam není vlastně ten protiprodukt. If you're not getting along with the picture very well, you might want to have somebody else stand here so you look down. Pokud chcete pracovat s mladšíma dalšími, tak si máte poslat někoho jiného, protože by se nějaký mohl si It's good. I mean, and that's important when we do this. je to důležité, to dělání. Remember I said, once you get the ball out of the glove, start throwing? Pamatujete se, co jsem říkal, v okamžiku dostanu balón z rukavice, začínáme házet. We don't want the pitcher to think that means I start rotating. Jedna věc, která neznamená to, že se začíná otáčet. Just like Jim's hitters, get ready sideways, we get ready sideways. Stejně jako pálkaři, stejně jak Jim říkal pálkaři, je potřeba dostat se vlastně do těch boků, ten pohyb je napřed bokama, je ten boční pohyb, tak my jak na to, že když hážeme, tak musíme mít ten boční pohyb. Jenom si tady přiznám, že já zazoráš, jakože udělám jsem své do toho, aby se zavřel moc. Okay, good point. If he's avoiding me by stepping away from me, now we're teaching the wrong thing. So we've got to make sure, draw a line or something. Good point. Pokud by mělo tady k tomuto docházet, samozřejmě to je to, co nechceme učit, takže dobré je nakreslit třeba nějakou lineu, nakreslit nějaký čáruk a on musí šlapat, protože my nechceme učit něco jiného, chceme učit ten pohyb dopředu a proto tam nakreslíme tu lineu. And probably from a coach standpoint, it's better to have another pitcher stand here so you can step back and get your eyes on the ball. Co z ohledem vlastně z ohledem na trénování, či tam postavit nějakého druhého hráče a vy jako trenéři sledujete tomu na začek, který provádí ten cvik, protože můžete opravdu všimněte si, pokud by měl nějaké výšnosti. You want your outfielders to get stronger arms? Chcete, aby měli narazovat číslo, aby změnili zadní položí silnější ruce? Cross behind and this is really good. A ten cvik vlastně za děláním je dobrý. One of the biggest mistakes you see in outfielders is they know the runner's going, I gotta hurry, and they start throwing from here instead of out here. Hodně často vlastně vidíte, že zadní polaři prostě spěchají, že spěchají dopředu, otvírají se a místo toho, aby vlastně udělali vlastně správně pohyb. If you got runners on base for your pitcher, Když budete mít nahazovače a dlouhysy na metách, we want to do it quickly and correctly. chceme být rychlí, ale přesně, správný
circle is the mound, the blue line is the road. Tady ten zelený okruh je kopec, modrá čára je navrhovací meta. We're going to do cross behind drill. It goes that way. We start on the back of the mound, cross behind, you step, no step, and hold and bust your ankle. Step here, so that you're working uphill to throw. To, co děláme, je opravdu začínáme za kopcem a nechce teda točit až na tu metu, protože aby šel do kopce. Downhill, cross behind. Teďka se posunete před metu a děláte ten pohyb vlastně dolů z kopce. Then you start uphill, over the mound, downhill. A teďka vlastně udělá další věc, že vykročí do kopce a jde z kopce. Now, by going uphill, downhill, and then up and over, we put more demands on him maintaining posture, rhythm, and technique. A pokud budeme dělat ten cvik do kopce, z kopce a na kopec a dolů, tak sledujeme zase pevný postoj a přirozený rytmus. Hledáme ten správný rytmus. Any questions? Dotazy? Now I've got a few minutes. Ještě mám několik minut. Look at the other drills in that handout and let me explain one of them quickly I can. Pokud se dívám do toho, co jsem vám rozdal do těch poznámek, chcete vysvětlit některé z těch cviků, které jsou tam uvedené. Jim, I have a question. A lot of these drills have them stepping behind. Yes. Why? Same reason. Hodně cviků, nebo všechny cviky, které se tady ukazovaly, jsou, že jde krok za tělo. Dokážeš mi vysvětlit, proč to tak je? Who can answer that? Kdo dokáže odpovědět na to? Why do we cross behind instead of in front? Proč jdeme za tělo? Front side of the line, is that why? Same as what I do at the same. Okay. We don't want to cross the front and open up. Důvod, který je, chceme zůstat zavření v okamžiku, kdy jdeme dopředu, otvíráme ráme a otvíráme ruky. I thought there might be something else we could No, it's do. posture. Or pretty important or something. A není to něco dalšího, jako že jsme zvykovali nebo nějaké další věci. Ne, Já když to dělám vždyckama, tak mě často chodí pryč návěs a hydrogeně nebo many times when I've used the drill with the kids, they moving like at an angle. They don't put a board down. já nemám straight. Yeah, go up straight lines. Not mention the whole drill up here. Oh, yeah, I don't understand enough of that to teach right now. Yeah, that, no, I'll bring that back and share. Doug Thurman has a cowbell where he has to hit it up here, almost to release. Byl nějaký cvik, kde vlastně Duck učil s míčem vlastně tady nahoře. I'll investigate that and find out more about it and bring it to another clinic. Snažím se, pokazuji se to od jeho zjistit a I have pictures so with your eyes closed. mám na zvláštní přihlášky, že to zavřeš oči. See the target? No, see the target first. And don't tell the catchers you're doing this, they get nervous. And then just throw. A to se vám budete dělat, neříkejte pitcherovi, že bude zavírat oči. With eyes closed, you should be paying more attention to balance and feel. A když budeme zavřený oči, daleko více dokážete soustředit na rozhovor a na ten mluvit. A jedna věc, která je, kterou můžeme tam na začátku, předtím, než začne, je potřeba, aby se udíval, aby si zjistil vlastně, jak je. Any drills there that you see that you don't understand? Jakýkoliv cvik, který jsou tady, jakýkoliv cvik, který jsou tady napsané, Prosím. Chtěl bych se zeptat nám, když učíme malé kluky nebo tedy malé hráče, došli a vyšli profesor koudu, co si myslí tím o zpětném lázení do sudu. Máte se sebou nějaký sud nebo něco takového nádomáce, normálně a vidí to vlastně za sebe do toho. Jestli to používá se vůbec, nebo jestli je to spíš nějaký místní Used to
dobrá věc na tom, co se nám líbí, je plný pohybrání, plný všem. Just make sure you get the barrel far enough up so that they're throwing out front, not back here. A co bych ale udělal, byl bych si jistý tím, že ten barel není úplně za ní, protože chceme ten balon si předu, to znamená, aby byl někde jako posunutý dopředu. Remember my statement from last night. Sometimes the solution to the problem creates new problems. Pamatujte nebo uvědomte si jednu věc, kterou jsem říkal včera, že někdy řešení problému přináší další problém. Pavel was good at pointing out some of the problems with these drills if you don't watch it. Pavel velice dobře ukazoval některé problémy, které by mohlo stát, jestli to sledoval. Yes. Is there a variance in your front foot landing the angle? Can you give me ideal and then the extreme? And It's about like hitting at 45. that's what Ta dotaz byl směřovaný na došlap před nohou, jak by mělo vypadat ideální šlápnutí, co by se mělo učit. Odpověď je, mělo by to stejné jako upálení. More and more pitching coaches are teaching firm front leg. You get total release out of here rather than being soft. Be firm. Víc a víc na názor, který trenérů učí pevnou přední nohu, oproti vlastně té zlomené, okamžiku vypuští míče, hodně trenérů učí vlastně na pevnou vlastně přední nohu před You'll land a bit, but you'll firm up pitching. a vy došlapujete do proudu, které vlastně do pokrčené, a v okamžiku vypuštění se narovná ta noha je pevná. Similar to Is it a toe or a heel with the line? A došlapuje se na špičnou náladu. it's tough or slow to land over your toe. Je to těžké sledovat šlápnutí nebo jako došlapovat na špičnu. Well, certainly I want the toe down when it comes. I don't want it to go. now what if you got a guy that's landing a little bit more and over-rotated? Yeah. And then we'll over-exaggerate and keep your strike, stay closed longer. You over-exaggerate. Já se omlouvám, že doplním ten dotaz od vlády, který byl jestli došlapovat na špičku nebo na patu. Je to těžké učit, odpověď si na to. Ten palec a vlastně ty palce by měly svěřovat dolů. Je to těžké vlastně najít vlastně, jestli ty palce vlastně nesvěřují tak přímo nahoru, tak je to fajn, jako si pojít jakkoliv. A druhá část, jo, otočení. A vlastně tady to přetáčení vlastně na té patě. Okamžiku, kdy dochází patu přetáčení, tak je tam vlastně velký pohyb, který může nastat už na začátku. This is a good point. You have to analyze each athlete. A je to velice dobrá otázka, velice dobrý pohyb, který jsem si zastavil. Musíte analyzovat každého hráče. And you may tell one athlete something that sounds like it's wrong when the other athlete A kolikrát musíte říct jednu věc, která je potřebná pro tohoto hráče, ale který tomu druhému vlastně bude potřebná, který vlastně tady tu vědu vůbec neměl dát. Pavel may be landing open, so I tell him I want you to show your ankle. Pavel možná bude z těch hráčů, který se otvírají hodně, proto budu se snažit, aby pracoval vlastně na tom zavření a zavření do článku. Rossi's listening to me talk to him. A já budu poslouchat, že má jak budu Kájovi. He already does a good job landing correct. A já už třeba tady tuto věc dělám správně. Now I got him blocked off. A He thinks dneska bych se, že já třeba bych vyšlapoval správně, když to uslyším a budu se snažit to přehraně a budu ještě víc zavřené. Budu se snažit být přehrané. he's already good. Leave him alone. Jo, vždycky je potřeba najít vlastně tu myšlenku, kam má směřovat, komu je určená. I get a picture landing flat-footed on a slope like that. Yeah. Is he doing a
Now, if there's a problem causing him open too soon, yes, I'll correct it. Or if he's locked hip, Samozřejmě musím zjistit, jestli náhodou se hodně neotvírá, jestli není zavřený. Jo? To jsou asi věci, které úplně nesouvisí s tím šlápem. I'll go back and correct that problem. No, budu se snažit opravit ten problém někde zpátky, protože ten problém nesouvisí s došlápnutím jako takovým opravovat došlápnutí, ale problémy jsou